Moje milá Pavlínko, dneska je tvůj velký den. Stálo to hodně nervů a slziček, ale o to víc si to užijeme. Budeš kolem sebe mít partu skvělých lidí, kteří se určitě postarají o to, aby tento den byl nezapomenutelný. Přeji vám i s Peťou hodně štěstí, lásky a porozumění po celý život, máma. Děkuji. To bylo hezký. Eyes are tracing the sky like city windows. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high rise. You and me on top of the world. And I'm feeling to je významný den pro každého člověka, který se k takovému aktu rozhodne. Je to významný den z toho pohledu, že zásadním způsobem ovlivní další život. A já jim popřeju, aby si ten život postavili tak, jak si představují. K tomu potřebují ty nejjednodušší věci. Já za sebe můžu říct, že jsou to asi tři. To je zdraví, štěstí a láska. Myslím si, že pokud budou dostatečně si umět vytvořit a realizovat tyhle ty tři komodity, tak se jim ten život bude odvíjet tak, jak si přejí.